Čau rybáři, čau rybářky, zdraví vás Kubák. Dneska uvidíte koi kapry. Kontaktoval mě můj známý, který má krásný jezírko s koi kaprama, že tam má většího, nafouklýho, nemocného kapra, který by potřeboval odlovit, že si s tím trošku neví rady, neví, jak ho odlovit. Do podběráku se mu to nedaří, takže vyrazím se svým větším podběrákem, kapra odlovíme a podíváme se na něj, co mu asi je. Pojďte se mnou podívat na tyhle ty krásný ochočený kapry. Myslím si, že to bude určitě zajímavý. Fouká tady trochu vítr, tak se omlouvám, jestli vám to šustí, a jdem se na to mrknout. Ty to tam ani zatím neházejte, ty jdou sami do ruky. No jo, koukej, takhle teoreticky. Tak to dáš to, zahákneš, už máš nahoře. Ale tam ta svině zrovna nejde, že jo? Tu vytáhnem. To je hezký. Žijete to ještě s tím prstem? Žijete to s tím prstem. Na ten, hajď. Jdeme ten takhle ochočený ochočený. Tak ty jsou dobře ochočený. A nebo mají hlad? No to hlad mají furt. Hlad mají furt. Pěkný, pěkný. No, musíme ho někde najít. No pak je tlouštík. Žerou housku z ruky, jo. Když by takhle byly ochočený, by byly všechny. Nebo ženský, no. Jež, krmení z ruky. Krmení z divé z ruky. To je dobře, protože ten tady taky žere. Ty se mohli zbláznit, když jsem sem přišel na kraj. Tady vyjeli až sem. No už vidím tlouštíka. Tady máme marova. Marot je až důle. Tak to je jiné. Hodit to granule? Ne. Víš, já jsem viděl jsem ho, ale pak seš, teď se zase někam bude, jo? Ale byl blízko, ale je níž vždycky, no. Kde pak seš ty tůsto, prde? Jsou tak ochočený, že on ví. Tamhle, už ho vidí, on je vzadu. Pojď. A kde seš ty tlouštíku? Tyjo, těch teda je, to je masakr. Tamhle. Sleduju ho. Já jdu možná na druhou stranu. Tak to je nářez. Mám kusit granule, oni by se pak jako všechny úplně zasypou. No tady bych si zevnitř ho nechytl. On ten parchant je, on teď je tamhle, hluboko, on je vždycky pod nima.
Pojď nahoru. Neboj se. Tam. Čopli jsme tady maroda. Jdem si na trávu. Tak ten je slušně nafouknutý. Kdybyste někdo věděl, co je tohleto za nemoc, tak mě to napište do komentářů. Takže ho musíme zlikvidovat, aby nám nenakazil ostatní. Kvůli tomu jsme dneska přijeli, aby jsme tohle toho odlovili. No, slušně nafouklej. Jak kdyby se sežral bochník chleba. Prý je nafouknutý takhle od jara. Chudáčku. Pojďte. No jo. Pojď si dát, pojď. Pojdej si dej. Jo, vidím ten bulák. Měl ho plný řasy. Bulák plný řasy. No, to nevíc. Tadyhle, jo, vidím to, no. Tadyhle. Tak se ho to takhle zranil. A potom mu to musí vyrostat řasy. Ty jo, vcucnul rohlík. Řasa na buláku, no, zajímavý. Ježišmarja, jsi to drapcnul, člověče. Pěkný rybičky, no. Krásný. Tohle je zírko. Dej si jej. Hele, parchant mě utek s rohlíkem. Takhle se tady krmějí ryby z ruky. Z ruky jsem ještě rybu nikdy nekrmil teda. Nádherný. Ani nést ne. Krásný. Tohle bych si mohl dát jako spořič v obrazovky. Tak maroda jsme úspěšně zlikvidovali. Kolik má takováhle ryba pořizovací hodnotu? No, tak třeba může stát až 10 tisíc. Až 10 tisíc. Tohle velikosti, jo? Tohle velikosti. A některý jsou teda pěkně žíhaný. To musí být velice chutné maso. To musí být velice chutné maso. To je dobrý form. Nemyslím si, že já bych měl líbit nějaký světoborný, protože mám tady pár takových japonských a podobně chodámenty. To jsou ty žíhaný. Žíhaný hodně. A jinak jako takový to
Ale jinak musím říct jako jednu skutečnost, když jsem se to pořídil, já jsem jezdil po krajině a všude jsem si kupoval různé ryby. Každým různým tom hospodářství. Tam to tam takhle nakazujeme. Jo, vidím. Tak to vidím, to je plíseň. Takhle jsem si černočervená ryba. 70 ryb a každá ryba se přinesla nějakou nákazu. A tadyhle pod náma teď ta plíseň. Za 14 dnů všichni měli všechno. Takže mě chcíplo, předali si to. Předali si to. Mě chcíplo 70 tady. To bylo takové smolné představení. Ty ryby by chcípali každý den, každá. To je blbý, ne? A tyhle se udržely, tenhle no, ten má taky pak, nějaký bůh no, na sobě. To je právě, tak ten už to má dlouhá léta. Ten už to má dlouhý léta? No, dlouhý léta, ano. Ale nenafukuje si ne, to je právě jenom tohle ta věc, která asi nevyprdnul ty jikry za sebe. Nevyprdnul jikry na jaře, No. A jinak teda samozřejmě tady píchají, nebo se rozmnožují vehementně, ale pokaždý všechno se žerou po sobě. A tentokrát letos mě nechali bejt, tam mám 5 rybiček vzadu, tam se bych podívat. Vidíme. A jsou moc hezký, ty se hrozně povedly, protože se zůstaly ty, které jsou tyhle japonský, nebo ten japonský základ, že mají. Jsou takový barevný, pěkně, takže na ně se těším, až vyrostou. A ty jsou a nějak oddělený, nebo proč jsou takhle bokem? Jsou tam sami, no, mezi ty velké nejezdějí. Mezi ty velké pojistí? No, možná nějakou zábranu. A každopádně teda ty ryby všechny jsou od jednoho pěstitele. To nějakou má tady bohu, no, dvě. No. To je kdyby v sobě měl spříčený nějaký. Ale může to být tak, že mu stvrdli ty jikry. Takže to bylo řečeno nějakým odborníkem. Odborník řekl, že mu stvrdli jikry. A nevypočilo. No, tak je to možné. No některý jsou ale veliký, ty jo. Pěkný. Když to říká odborní, to bych jsem zvedal. Co je tady ta černá ryba? To není ale kojka. Ne, tam je to jsou ty ostrorodky. Ostrorodky. Tady jsem si pořídil jakoby malý rybičky, které údajně by měly hrát řasu z těch skén. Oni obrušují ty kameny, obrušují tu řasu z těch kamenů. Jestli to je tak, nevím, no. Ale možná, že tak bude. No. Ale nikdy jsem neviděl, neměl jsem možnost vidět, patřit, jak to žerou. Jak, já jo, dobou. Mám to i natočený. Tady v Hradcích je plná řeka. Když jsem přišel, tak až jsem vyjeli do tohohle.
Potom. Jak jsou pice?